Brno je město, kde se tradice snoubí s inovací. Město harmonické symbiózy vědy, technologií, umění. Město, které hostí unikátní kulturní událost, Festival Planet Brno. Akce se staly velmi rychle populárními, přitahují desítky tisíc návštěvníků a záběry modelů zaplavují sociální sítě i média. Ahoj, my jsme vizuálové, autoři nápadu prvního nafukovacího modelu na Festival Planet v Brně. Společně s Jirkou Duškem, ředitelem hvězdárny a planetária Brno, se nám podařilo tento nápad zrealizovat. Mimo jiné se také podílíme na realizaci samotného festivalu. V roce 2019 za náma přišel Jirka Dušek s nápadem oslavit 50. výročí přistání člověka na měsíci a nás napadlo tento zážitek lidem zprostředkovat a vyrobit velký model měsíce. Napadlo nás ho udělat nafukovací a to nám umožnilo udělat až 10metrový model. Sehnali jsme z NASA velmi kvalitní texturu ve velkém rozlišení a dali jsme ji dohromady společně s pracovníky hvězdárny. Potom jsme hledali firmu, která by nám tenhle model vyrobila. Oslovili jsme v Brně firmu Kubíček, která se specializuje na tvorbu horkovzdušných balónů a nafukovadel a společně s ní jsme ladili materiály, textury, osvětlení a samotnou konstrukci. Pojďme se podívat, jak se takový model vyrábí. Jsme Kubíček Factory, továrna na výrobu horkovzdušných balónů, ultralehkých letadel a designových nafukovadel, která vyrábíme pod značkou Kubíček Visionaire. Vyrábíme už 30 let a za tu dobu jsme vyrobili přes 20 000 nafukovadel nejrůznějších tvarů a velikostí. Tiskneme ve vysokém rozlišení. Na 10metrovém modelu planety Země můžete vidět detail každé hory, řeky, jezera. Potom, co máme látku potištěnou, tak ji musíme vystříhat. Máme 2 řezací stroje, ale 10metrový model planety Země stříháme ručně. A jakmile máme ty díly vystříhané, tak je naše šikovné švadlenky kousek po kousku sešívají, dokud nemáme sešité vlastně celé nafukovadlo. 10metrový model planety Země se šije asi 7 dnů. V Kubíček Visionaire jsme zkrátka architekti vzduchu. Festival Planet Brno se odehrává nedaleko centra města, na Kraví hoře v městském parku, který vytváří takový přírodní amfiteátr, takže je krásně vidět na všech naše modely. Je to nedaleko hvězdárny a planetária Brno, vlastně na dohled od České nebo třeba od náměstí Svobody. Festival Planet Brno je pro hvězdárnu a planetárium Brno organizačně nejsložitější, ale také divácky nejúspěšnější akci, kterou v daném kalendářním roce organizujeme. Stará se o ní několik desítek lidí, je neuvěřitelně drahá, ale ten dopad je úžasný. Nám se vlastně úplně změnila letní sezóna. Dřív u nás v červenci a srpnu bylo mrtvo. A teď vlastně hvězdárna a planetárium Brno, ale i park jako takový praská ve švech. Dokonce si troufnu říci, že je to vlastně jedna z největších turistických atrakcí, která se v létě v Brně koná. Je to úžasná podívaná, která vlastně není vidět nikde jinde než v městě Brně. Naše nafukovací modely jsme v Brně vymysleli, v Brně vyrobili a také v Brně je ukazujeme. Věřte mi, bude to stát za to. Já osobně říkám, že vesmír začíná v Brně a je tomu tak.